utopil. Potřebuji mluvit s tvojí mámou, protože paní Resa prej tvrdil, že měla Hinka hlídat. Jsi jako spolčila s Poldama? Jsi vůbec moje dcera? Ty máš problém, ne já. Mám problém akorát s tebou. Vypadá to, že jsem prozrazený. Co budeš dělat? Asi budu muset jít o dům dál. Píšeš si průběžný měření tlaku? Já musím trošku švindlovat. Bíbu, za mými zády léčíš! Já se zbalím a pojedu do Anglie. Modrý kód. Premiérový díl už v pondělí večer na Primě.